Na Oldřicha Kostku jsme za polárním kruhem narazili náhodou, když jsme uviděli jeho koloběžku, zrovna odpočíval na lavičce a užíval si poledního slunce. Olda je už na první pohled dobrodruh, k tomu navíc vášnivý koloběžkář. Na koloběžce už procestoval pořádný kus Evropy. Tentokrát se vydal z města Alta na nejsevernější místo na našem kontinentě Nordkap a odtud pojede zase domů. Cestu má naplánovanou na jeden měsíc. Pokud půjde vše podle plánu, měl by za tu dobu zničit jedny boty a ujet asi 2200 kilometrů. No, napadlo mě to jednoduše, já jel dva vejlety na kajaku. Ani jeden se nevyvéd a kámoši jsou takový, že haha, ty srágoro, ty nic neujedeš. A já jsem najednou někde objevil, že někdo nabízí koloběžku. Tak tenkrát jsem si říkal, že tak když to nešlo do Hamburku po vodě, tak to půjde po suchu. Oldřich koupil svou koloběžku normálně v obchodě. K tomu, aby vydržela dlouhé trasy, ji ale musel téměř od základu přestavět. Přívěz za ní si nechal poslat ze Spojených států. Při jeho cestách mu nejvíce vadí protivítr a dlouhé kopce. Užívá si naopak na kvalitním asfaltu a při dlouhých sjezdech. V ideálních podmínkách dosahuje téměř 20-kilometrové rychlosti. V extrémní nepohodě ujede za hodinu kilometrů jen 6. Při odrážení se snaží nohy střídat. Ještě mi řekni, kolik takhle denně najedeš? 70. 70? 70. A jak dlouho ti to trvá? Od těch řekněme 9. Do 8, do večera. Na svých cestách se snaží podobně jako my snížit náklady na minimum. Spí většinou ve stanu ve volné přírodě. Do kempu půjde teprve tehdy, když je zima a v jezerech se nedá pohodlně umýt. Když si udělá odpočinkový den, kromě relaxace také pere a suší prádlo. Jezdí za každého počasí. Na své speciálně upravené žluté koloběžce si Olda veze vše, co potřebuje k životu, tedy jídlo, vodu, oblečení a stan. Vždycky na letišti, když mě váží, tak se nechají ukecat a když je to bez vody a vlastně bez toho příručního zavazadla, tak je to 40, takže to znamená, že v tomhle stavu pade. Jídelníček během cesty není nijak rozmanitý. Vaří si sám, většinou instantní nebo tremská jídla. Oblíbeným obědem je prý chleba s faštikou. Když jsme ho potkali my, udělal nám smaženici z křemenáčů. Aby ujel svých stanovených 70 kilometrů, vstává denně už kolem 5. hodiny. A jak vypadá jeho běžný den? Poté, co se zbudím, tak hodinu a půl mi trvá snídaně a vyčistit zuby a zbalit. No a vlastně vyrážím, jedu a pak zastavím, rozbalím stán, vyspím se, jedu. Když jsme ho potkali my, neměl za své letošní trasy za sebou ještě ani polovinu. Přesto si případný neúspěch nepřipouštěl, naopak už plánoval další výjezdy. Chci si střihnout Austrálii z jihu na sever, z Adelaide do Darwinu. A když se to povede, tak věřím tomu, že se mi povede i ten sen, který mám, Paříž-Dakar. Loprice o tom ještě neví, ale až tam dojede, tak bude mít prázdnou korbu na Tatře, tak mě veme domů. I když by se mohlo zdát, že jde o naprostého samorosta, v Budějovicích prý žije zcela normální život. Chodí do práce, má dva syny a jak říká, stále jen jednu jedinou ženu.